V městě Korintu žil kdysi muž jménem Diogenes. Učený byl a moudrý, ale náramný podivín. Bydlel v prázdném sudu a celým jeho majetkem byly jen 4 věci, které všude nosil sebou. Plášť, hůl, mošna na chléb a hliněný hrneček. Víc nepotřeboval, víc ani nechtěl. Pomoc! Vykradli nás! Zloději! Zloději! A když jedenkrát spatřil u studánky chlapce, jak pije rovnou z dlaně, i ten svůj hliněný hrneček vzal a zahodil. Čím méně toho člověk má, tím je šťastnější, tvrdil každému na potkání a bohatí korunčtí měšťané mu kvůli tomu nemohli přijít na jméno. Veřejně se mu vysmívali, prohlašovali ho za blázna, v koutku srdce mu však trochu záviděli, že si žije volný jako pták, že kvůli majetku nemá starosti a špatné spaní. Záhy se o mudrci v sudu doslechl sám Alexandr Veliký a navštívil ho, právě když se Diogenes za sudem na sluníčku opaloval. Jsem Alexandr, mocný král. Jsem Diogenes, nic víc. Jakou laskavost ti mám prokázat? Zeptal se král. Ustup mi ze slunce, řekl Diogenes klidně, ani nemrkl, ani palcem nehnul. Kdybych nebyl Alexandrem, přál bych si být Diogenem, zvolal mocný král, neboť pochopil, že jenom oni, dva, mají všechno, po čem touží. Podobných historek o mudrci Diogenovi je spousta. A jedna jako druhá dosvědčují, jak ho nikdy nic nepřivedlo z míry. Jau! Svého času přibloumal přístavem a byl zajat mořskými lupiči. Odvlekli mudrce na loď a za mořem ho vystavili na tržišti jako otroka na prodej. Kdo mě koupí, musí mě taky poslouchat, vyvolával otrok Diogenes. A opravdu se našel zámožný kupec, který za něj dobře zaplatil a ustanovil podivína z Korintu učitelem všech svých synů. Byla to dobrá koupě. Rozhodně na ní kupec neprodělal. Diogenes mu jistě z dětí nevychoval žádné závistivé chudinky, co by kvůli větší nudli v sousedově polévce přestali mít radost ze života.